Já vás vítám v Tarotskopu na rok 2021. Tady je Rajneesh Pranapati a vítám vás na svém YouTube kanále Všechny barvy života Rajneeshe Pranapati. Jsem kartář, mistr reiki učitel i dalších jiných energetických systémů. A tady jsem proto, abych se s váma podíval na to, co vás čeká v tom nadcházejícím roce, nebo pokud se díváte až v roce 2021, tedy v tomto roce. A budu používat karty podle své intuice, nevím, které to budou, ale chodilo mi připravit si už teď v počátku vícero balíčků. Jako první mi chodí si tady míchat Anděle Hvězdného Avalonu. A zatímco tak budu dělat, tak bych chtěl jenom upozornit, že Tarotskop je siderický, tedy je to 13 výkladů pro 13 znamení, Hadonoš je tady navíc, takže za chvilinku uvidíte takový seznam, ve kterém zjistíte, jaké znamení jste, není to jako v tom klasickém. No a uvidíme, co karty budou chtít odhalit. Chce se mi vykládat se zenerovými kartami, a tak možná tady v počátku vytáhnu pro všechny své odběratele a ty, kteří právě na tento kanál přišli, vícero karet, které nám nadhodí jakoby téma toho nadcházejícího roku, a pak už se podívám pro každé znamení, co ho čeká, co ho nemine. Pokud byste chtěli, tak na mém webu www.rajneeshpranapati.net si můžete objednat videovýklad, nebo si můžete objednat na osobní konzultaci, nebo můžete využít mé online poradny. Pokud máte rádi dálkové procesy, dálkovou péči, dálková zasvěcení, tak tam naleznete také široký výběr z těchto věcí. No. Takže by už radní začal vykládat. No, zůstala mi v ruce karta Cexeviel. Cexeviel. Já vám ho tady asi takhle dám, ať se na něj můžete dívat. Karta říká, buď svou vibrací, buď k sobě hodný, rozhodni se dnes, nauč se mlčet. Vše je důležité. Lásky plný přístup ke všem, duše se probouzí, si pod ochranou 59 andělů Hvězdného Avalonu Aubezayade i 72 andělů Shemhan Fourage. No a abych pravdu řekl, tak Cexeviel je vlastně anděl Hvězdného Avalonu, který zprostředkovává nejvyšší ochranu. Takže se zdá, že všichni tu ochranu budeme potřebovat. A chodí mi, když tady držím tu kartu v ruce, že si o ní taky budeme muset žádat. A zřejmě ten rok 2021 bude vybízet mnoha situacemi k tomu, že se nahoru a k tomu pomyslnému neviditelnému budeme obracet víc a víc. A ještě mi pod tu kartu chodí, že ta ochrana se nám lezíde nebude jako líbit, že nás vlastně bude držet v určitých situacích, ve kterých, než pochopíme, že je to ochrana, tak nás to bude trošičku jako nervovat. Tak to ještě tenhle ten aspekt. Protože je Cexeviel takovým vyjednávačem, tak je vlastně napojený i na anděle Shemhan Fourage. A vzpomeňte si na Shem, který se vkládal do hlavy golema. Takže řekněme, budeme probouzet nějakou sílu. Teď mi chodí vzít zlatý kartopád, vytáhnu jednu kartičku a propust to, co k sobě vážeš. Vyměníme. Propust to, co k sobě vážeš. Zdá se, že budeme v tom roce 2021 všichni propouštět víc, než si myslíme. Chodíme, že tam je nějaké lpění na určité cestě,
na určitém řešení, lpění i na určitých lidech a zřejmě to budeme nuceni propustit. A opět se vrátím k Csikszentmihalyovi. Je to vlastně určitý druh ochrany. Takže se nemusí všem třeba podařit zachránit nějaký vztah. A naopak ho budou muset pustit, aby se ulevilo duši obou. Chodíme vytáhnout padlého anděla. Tak jdeme na to. Kam nás to posune? Padlý anděl Máťa. Padlý anděl Máťa. Ten je hodně o tom navrácení se do přítomného okamžiku, o radosti z života tady a teď. A je to o tom nebrat ten život tak úplně vážně. Naopak využít jakýchsi šancí, přechodných šancí k tomu, abych se uvolnil, abych se zrelaxoval. Je to takové jako užívání si toho života takový, jaký je, bez toho, aniž bych se snažil vymítit ze svého života všechno, aby byl vydezinfikovaný, tak tady je to jako trošku naopak. Dovolím si neumýt nádobí, dovolím si zapálit cigáro, dovolím si dát panáka a dovolím si oslavit s přáteli třeba nějakou úplně běžnou věc, kterou bych normálně přešel, jakože není důležitá. Je to takové jako radování se s přáteli, pobývání s přáteli a radování se z těch vzácných okamžiků. Ze hvězdných poselství. Kam vedou tvé kroky? Kam vedou tvé kroky? To je otázka. Zvlášť, když tady máme tu ochranu toho Csikszentmihalya, tak se zdá, že si máme ujasnit, kam ty naše kroky vedou. Ale když se vás ptá to hvězdné poselství, tak u toho Máti hrozí jedna věc, že se jako zasekne. A on hledá inspiraci v lidech okolo, takže je možné, že vaše kroky povedou třeba i za lidmi, kteří vás inspirují, ne ve smyslu, že byste následovali jejich cestu, ale z jejich cesty si vezmete něco, co aplikujete do svého života a vy tím ten život trošičku víc nakopnete. A co se týká karet jak nahoře, tak dole, tak nám tady vychází karta soucitu. To je velmi pěkná karta. Ten soucit se bude v nás probouzet. No, a princip nahoře je zevnitř ven, princip dole je zvenčí dovnitř, syntéza je vjem a výsledek je soucit. A ten princip nahoře, to je něco, co se po nás bude chtít. Jít zevnitř ven, dát ven to, co nosím uvnitř sebe. Můžu schovávat svoje světlo, můžu schovávat svůj soucit, můžu schovávat svou laskavost, můžu schovávat, jakože si to živím jenom sám pro sebe a teď to budu potřebovat jako dát do praxe. Jo, zevnitř, ven. Takže doteďka jsem mluvilo o soucitu, teď budu soucítit. A ty situace mě k tomu povedou. Stejně tak Csikszentmihalyi říká, že je potřeba láskyplný přístup ke všem. Protože duše se probouzí a očividně se bude probouzet nejenom duše druhých, ale ta vaše bude o sobě dávat hodně vědět. Jo. No a na závěr mi ještě v té první části chodí vytáhnout kartu Grožňanského mystéria, aby jsme se podívali, co tam je za vliv z hlediska karmy. Máme tady prázdné dveře. A možná, že se nemusím ani dávat prázdné dveře, které vlastně říkají, že nebude mít tak úplně cenu zkoumat tu minulost a chyby,
které jsme v minulosti udělali, ať už toho současného života, anebo toho minulého. A prázdné dveře vlastně i zapovídají. A tam mi chodí zase ta spojitost s tím Cexevielem, protože když se dáme takhle vedle sebe, jsou to takové vlastně portály. A ne vždy je cílem se dostat skrz ten portál na druhou stranu. Já můžu zůstat stát před ním v pokoře a v úctě a počkat si, co skrz něj vlastně přijde. Tak. No a teď se už můžeme podívat na jednotlivá znamení. Takže užijte si to. Milí střelci, zrození od 20. prosince do 18. ledna. Pojďme se podívat na to, jak to budete mít v roce 2021. Tady mi doslova chodí, že jako kdybyste na začátku roku nahodili udičku a čekali, co se chytí. A pak jste zjistili, že jste chytili starý zrezlý kolo a pneumatiku a tak dál. Na druhou stranu se vám tím podaří něco vyčistit, jakože zjistíte, že přestože jste nachytali spoustu věcí, co jste nechtěli, tak jste vytáhli spolu s tím nějaký poklad, který ale to vám dojde jako pozdějc. A řekněme, že ten poklad bude tak velký, že bude požehnáním nejenom pro vás, ale i pro druhé. Trošku mi tam chodí... návštěva jako zubaře. A já teď nevím, jestli to je metafora, nebo jestli to je doslova do písmeny. Je tady jako nějaká v uvozovkách stolička nebo něco. Úplně vidím jako opravu toho zubu. Ale i kdyby to bylo metaforicky, prostě je tu jako oprava nějakého zubu. Opravuju nějaký zub. Snažím se ho léčit. Ne vytrhnout. Je to jako kdyby tu někdo na správné místo zasouval drén. Ale může to být skutečně jako symbolicky, metaforicky, jakože mým cílem není zlikvidovat firmu, mým cílem je vyléčit tu firmu, tak tady udám injekci, tady tohle. Je to snaha o to věci zachránit spíš než je devastovat nebo zakončit. Ale je to tady koncem příštího roku. Jo, není to jako, že by to byla záležitost toho počátku. Ne, v počátku já se snažím vlastně něco vylovit, ale lovím samej zbytečný bordel. Je to jako v podstatě se dá říct, že ty
do května, to bude taková skalená špinavá řeka. A vy čistíte a čistíte a čistíte. A pak se tady jako zastaví i ta voda dokonce, jo? Zastaví se dokonce i ta voda, aby se to koryto pořádně jako vyčistilo. A tam je nějaká součinnost vás a někoho jiného. A proto to přináší požehnání všem. Kdyby se v tom byli sami, tak to požehnání přijde jenom vám. A pak přichází na řadu ten zub. Je to jako, kdybyste do toho koryta teď začali vlastně stavět jako most, nechodí. Jo? A pak je všechno v pořádku. Pak čistá voda v řece teče, stojí v ní ten most. Vy přes ten most jezdíte a vy v té řece ryby chytáte. Takže ve výsledku to dojde jakoby k pozitivnímu zakončení. To není vůbec špatný. Ale ty nervy s tím. Nedokážu si představit, že by v tomhle někdo zůstal v klidu, i když ty karty jako kdyby v klidu byly. Jo, já v nich oproti třeba jiným znamením necítím drama. I když tady očividně nějaký je. A asi tady jsou peníze. To je možná ten rozdíl. A spokojenost. To je možná ten rozdíl, protože u některých výkladů bylo cítit jako velký finanční odliv. Tady jakoby peníze cítit jsou. Pojďme se ale podívat ještě na ty jednotlivé karty jako zvlášť. Tahle karta jinými slovy říká něco podobného o té řece. Tady je pan Rolíček, stojí na temné planetě. Ta temná planeta přitahuje ty meče a lítá jeden za druhým, ale to ten pan Rolíček nechce. A ani jiným se to nelíbí. A přesto je tady vybavení k tomu tu situaci zvládnout. Ano, jsou tu dokonce i nějaké závazky, ale jsou tu také přátelé, kteří mi s tím mohou nějakým způsobem pomoci. A co se týká těch financí, tak je to všechno v procesu. Jsou tam i finance na cestě, přichází tu hojnost. A to mi dává klid na práci. To je ten rozdíl oproti ostatním. A spokojenost vyplývá z toho, že mám vedle sebe někoho, kdo mě podporuje, kdo mě obdivuje a koho obdivuji já. A může to být i jenom kamarádka, anebo to může být k tomu všemu ještě dobrá kamarádka. Jo? Proto ta spokojenost. Takže dobré vztahy, dobré finance a peníze mi dávají jako klid na to projít celým tím rokem, aniž bych utrpěl jako významnější ztrátu. Škodu. Pojďme se podívat, do jakého procesu půjdete. Šalvěj. Jaké požehnání vlastně od karet dostáváte? Šalvěj je čištění. Čištění, nebo slouží nám k čištění prostoru, k produchovnění prostoru. Takže je to vlastně zase o čištění. Ten celý váš příští rok je očištění, protříbení, prostříbření, ještě řekněme. Ale duchovně jako čistý a požehnaný. Takže gratuluju. Co víc bych vám mohl přát. Namaste.
Thank you.